Taky přišel, počtej lameno. Mně přišel, počtej. No mě ne, mě přišel počtej normálně, ale přišel, no začíná pěkně pršet. Přišel mě, Ježišmarja, kam to je? Častolovice, na jméno. Na jméno přišlo. Na jméno. Teď do toho má, kámoška chce, abych jela ve středu do Hradce, že dávají 4 šišky sám. Jo. No proč jsme na světě? No prostě asi, aby se lidi množili, aby prostě se měli rádi a aby, já nevím, aby žili. Dětství se měla hezky, mládí taky, i když byla válka. Byli jsme, takový jsme se drželi všechny pohromadě. Až teďka po ty revoluci, kdy prostě je jenom boj o peníze. A všechno se staví jenom na penězích. My tady nejsme proti vám. My nabízíme výrobky, které vám můžou pomoct. Takže nepřemýšlet nad výmluvama. Co říct hlavně, abych dneska nemusel něco kupovat. A radši popřemýšlet nad tím, co udělat proto, aby takhle mohl šetřit. Koukáme na televizní zprávě, jak to bude vypadat za pět bez energetikou. Tomu to není jedno, kolik budete platit. Prostě něco neudělat. Tohle stál 20 tisíc, tohle 15 tisíc a mixer 15. Robot. Tohle mám od stála to 15 tisíc, tohle nevím, jaká to je firma. A to je vysavač, parní čistič a k tomu je motorová pila. A to stálo 14 tisíc. Deky Merina, zdravotní madrace. Hrnec, biolampu a dva parní čističe. Madrace a deky stály 30 tisíc, parní čističe dohromady 15 tisíc a tohle tak asi 15 tisíc taky. Proč máte dva ty čističe? Já jsem měla jeden já a jedný jsem dala vnuce. Mně nejde a vnuče taky ne. A už je po záruce, takže to je těch odložený. Dneska toho lituju, protože kdybych šla do krámu, tak si to koupím lacinější a mám to lacinější a vím, že jsem si to koupila a tady to je drahý. Za blbost člověk musí platit, že jo? Za to platím já do dneška a už jsem řekla, že končím. Každý den křižují Českou republiku autobusy plné seniorů, kteří na předváděcích akcích podstupují nátlak, výhrušky, šikanu. V některých případech i fyzické napadání. Jsou oběťmi mistrně vystavěné manipulační show, u které, jak sami uvidíte, snad ani nejde o nic jiného, než připravit seniora o peníze. Nebo ještě lépe, připravit ho i o ty peníze, které nemá. Obrat slabšího. Poněkud zvrácený fenomén dnešní doby. Poněkud zvrácená forma demokracie. I takhle se totiž podniká v Čechách. Zamkli a dokud se někdo něco nekoupí, tak a když si někdo něco koupí, takže je pustí. Říkám, mně je tu skoro 80 roku
A ještě za těch 12 roků nikdo mě tak sprostě nenadával jako vy. Začíná to pozvánkou, která se vám z ničeho nic objeví ve schránce. Pojeďte s námi na výlet, oslavte s námi Velikonoce, přijďte na kuchařskou show, blíží se MDŽ, oslavte ho s námi. Dáme vám zdarma oběd, dostanete dárky a manželské páry si odnesou ještě mnohem víc. A to všechno jen za symbolickou cenu v řádech 10 korun. Kdo by odolal? Ha, dárky sám, láhve, kvalitní víno. To tam ještě je. Hovězí vepřový maso ve vlastní šťávě, lunchmeat a hovězí konzerva. To je vše. A pro manželský pár je koš. A je to i pro pány. Na některých pozvánkách je uvedeno místo, čas a datum prezentace. Ale pak je tu ještě jiná, horší varianta. Jste pozváni na výlet nebo za zábavou, jenže přesně nevíte, kam vlastně pojedete. Takže třeba místo avizovaného výletu do Náchoda na zámek skončíte třeba na 6 i více hodin v sále zapadlé hospody ve vesnici, která je úplně na jiném místě. A výlet? Ten slibovaný výlet, ten mnohdy ani vůbec nestihnete. Oni vám řeknou, pojďte na zámek a pak tam sedíte na ty předváděce třeba za 4 hodin, no přijdete a už to je zamčené a už se nikam nedostanete, že jo? To se stalo teď v tom pivovaru. Mě ani tak ty dárky nezajímají, mě zajímá jenom to, co tam budou předvádět. Kamarád, nevyhazuj to, pojedem, no tak jedu, ale já už nebudu jezdit. Tohle video natočili přímo díleři jedné z firem a umístili ho na internet. Dárky lidem nerozdali, ale řekli jim, ať si každý vezme, co chce. A už jen tím, že si vše natáčeli na mobilní telefony, dávají poměrně jasně najevo, že něco takového udělali hlavně pro své pobavení. Podle záběrů se navíc můžeme domnívat, že některé termosky, které si měli seniori rozebrat, byly schválně rošlapané. Asi proto, aby měli prodejci více zábavy. Překvapuje vás to? Měli jste si pozvánku pořádně přečíst? Malým písmem je na ní totiž uvedeno i to, že součástí výletu je informační akce o tom, jak se dají ušetřit vaše peníze. A dozvíte se i spoustu informací z oblasti zdraví. Některé firmy to označují jako poučnou a poutavou prezentaci, jiné jako plno zábavy. A dokonce i jako zdravotní program na míru pro každého z vás. Pod tím vším se ale skrývá jen jedno jediné. Nátlakový prodej věcí, bez kterých nemůžete být. Nátlakový prodej založený na strachu. Já jezdím už od května 2000, že v březnu umřel manžel, 16. března, no a od května pak jezdím. Taky jsme měli dříve za týden taky 3 předvádění. Co doma, jak se říká? A člověk jako přijde mezi lidma a to, za ty peníze 50 korun nebo 70 korun zaplatí, co pak ani do Hradce a zpátky už bychom nedostali. Loštice, Opatovice, Univerzita, Opatov, Hlota pod Lipčany, nádoby 16. dílny, 5 vrstvy, dno, že je silnější, za akutermické 24 990 a pak, když se mělo koupit, tak za 20 000 bylo. Indukční toper, indukční plotinka za 10 000. Já vám to dneska dávám. Stojí to 35 000. Klidně si to vemte, ani za to nikdy neplatíte. Řekšem, co máte na škole, máte jako dárek. A to je pravda. Ale potřebuji po vás dokázat, právě vám, co to dneska dáme,
že nejste takový lidi jako tamty, který jenom berou, jenom berou, jenom berou. Že něco málo umíte taky dát. Vy máte jako dárek ode mě mixer, merinodeku a i vyšší kody. A to neplatí. Ale tuhle deku máme už tak jako dárek. Tato deka stojí 14 999 a tu chci jedinou zaplatit, abyste mi dokázali, že něco málo umíte dát. Jsou známé případy, kdy dárek, vánoční řetěz, měřil pouhých 40 cm. Deka z ovčí vlny byla 100% syntetikou. A místo nástěnných hodin lidé dostali budík. Podařilo se nám získat fotografie, které zachycují, co odhalili na jedné z kontrol inspektoři Státní zemědělské a potravinářské inspekce. Lidé prý měli dostat jako dárek šišku salámu zdarma. Kontrola ale přišla na to, že se jedná o odkrojky Vysočiny, doslova naházené do zavazadlového prostoru autobusu. Chlazení žádné. Salámy celý den ležely v teplotě kolem 19 stupňů Celsia. Kdo má opravdu dobrý zrak a velmi kvalitní lupu k tomu, najde na některých pozvánkách navíc i dodatek, že o vydání dárku rozhoduje obchodní zástupce společnosti, nebo dokonce, že v případě nevhodného chování nárok na dárek zaniká. To v praxi znamená, že když budete klást otázky, nic si nekoupíte. Zkrátka, když nebudete ovcí v davu, nedostanete třeba vůbec nic. Už jen tím, že jste přišli nebo na výlet s firmou jedete, je transakce započata. Máte před sebou vidinu dárku a už proto cítíte, že jste dárci zavázáni, že mu něco dlužíte. A kdybyste mu službu neopětovali, cítili byste se provinile. Tenhle mechanismus se nazývá zásada reciprocity. Firmy vás mají v hrsti. Aby to bylo co nejrychleji, mezi zákazníky dostali co nejrychleji, musíme nejdřív dát ty novinky z prázdné části. A my to můžeme si navzájem. Nejrychleji, že to máte výbornou částku hnedka doma, pokudíte se u těch sousedů, uděláte tu živou reklamu, nažmete ty další a ty to mají za ty vyšší. Takže děkujeme nejrychlejším, vyděláváte na mají práci, ani si nejsi podvědomí. Takže děkujeme. Mladí lidé jsou tu nežádoucí. Pokaždé, když jsme se snažili na akci dostat bez doprovodu seniora, prodejci nás dovnitř vůbec nepustili. Právě teď míříme na akci, která je oficiálně nazvaná Labužnické hody. Tahle akce není s výletem, proto je u ní předem uvedené místo, datum i čas konání. Jsme v Hradci Králové, v kulturním domě Střelnice. Před sálem stojí asi 20 seniorů. Ti, kdo mají pozvánku, ji u vstupu odevzdávají. Dovnitř ale chodí bez problémů i ti, kdo ji nemají. My ji nemáme. A proto jsme se připojili k jedné z příchozích seniorek. Jdeme tedy na jednu pozvánku 3 osoby. Pro prodejce jasný důvod k tomu, aby nás dovnitř nepustili. Jsme tu totiž nejmladší. A tak my si normálně zaplatíme vstupný? Vstupný nejde. Nejde, já za pozvánku ukazuju potom samozřejmě ty dárky, že jo? My nechcem dárky. A proč sem jdete? Na Labužnický hody se podívat, tak jako doufám, že tady něco uvidíme. Žádný, tady nejsou žádný. A já je nemůžu připravit, aspoň jednu z nich. Jo, a jaký je ten pravý důvod, že nás tam nechcete pustit? Jo, nezáleží na tom, že já chci nebo nechci, já tady nepočuji o to, co chci nebo já nechci. Dvě mladé ženy představují hrozící nebezpečí. A v očích prodejců jsme kontrola z České obchodní inspekce. Prosím vás, můžu se zeptat, pane, můžu se vás zeptat? Prosím. Ne, my jsme přišli na jednu pozvánku a pán říká, že to je problém. Je to opravdu problém, když chceme zaplatit vstupní? Na jednu pozvánku je to problém, když jsme zneužívají, když přece 10 lidí na jednu pozvánku. Vy jste říkal, že vypadáme jak čulky. Paní na brouky. Všimněte si tohoto muže. Dovnitř jde bez pozvánky. Prodejce před námi na místě obratně zaimprovizoval a muže dovnitř pustil s tím, že jeho tvář poznává. Mluvili spolu přece po telefonu. Jo, pánovi nepřišlo 8 dní, já vás, pane, znám, jste náš zákazník, jsem mluvil spolu po telefonu. Běžte se posadit, to, vemte si to. Během několika týdnů jsme si tedy vybudovali síť seniorů a v jejich doprovodu jsme předváděcí akce navštěvovali.
Byla mezi nimi i důchodkyně Dana. Model babička či dědeček v doprovodu jedné vnučky se osvědčil. Problém se vstupem jsme pak už nikdy neměli. Nikoho ze seniorů jsme nikdy k účasti nevybízeli. Naše dohoda zněla. Když pojedete, zavolejte. Cože jste se rozhodla jet dneska? Rozhodla jsem se, no. No ahoj. A. Dobrý den, asi naposled. Tak to nemá fakt cenu hrát. Tenhle ještě mi navrkuje na jeden. Na jakej? Já vám pak ukážu. No napředu se mi, no. A Diego. Podívat, někam taky. A chtěla? Chtěla. Na to ještě pojedete? Já nevím. Rozmýšlím se. Já jsem každou nikam nepojedu. Za to je jejich jednání. Je potřeba si uvědomit tu nejzákladnější věc. Žijeme v kapitalismu a firmy nebohatnou proto, že jenom a jenom rozdávají. Nalákání na dárky je pouhým nástrojem k tomu, jak vás dostat do sálu a začít vám vymývat hlavy. Navíc velmi často z letáku ani nedočtete, kdože je ten štědrý a velkorysý, který vás vlastně zve. Chybí obchodní jméno prodávajícího, chybí adresa. To, že je tam i prodejní akce, je většinou na letácích uvedeno pouze drobným písmem. A tady vidím znaky klamavé reklamy a rozpor s dobrými mravy. Já od myslím blíží 200 tisíci. A já když napíšu žitelovi, když mám nějaký to stížnost, a já jsem napsala, jestli nechce věřit, ať si podívá do počítače, co všechno jsem měla. Tohle křeslo taky mám od 25 tisíc. Tamto deku a tomu dvě poštáře stálo 5 tisíc. A co spím na to? To mám, jsem lajdačka, že jsem ještě nezapla. To je masážní madrac aloe vera. A ještě jsem vůbec nezapsala. Michal, Mirek, Jarda a Martin, Jirka. Smidary. Mlázovice, Nové Město, Sokolovna. První dojem, o to tady jde. První vteřiny rozhodnou o tom, co si o prodejcích myslíme. Při každé prezentaci je 3 až 6 prodejců. Při prvním setkání jsou vlídní, příjemní a co hlavně, společensky oblečeni. Zákazník pak vidí prodejce v lepším světle a všechny informace, které říká, tak mají větší váhu. Senior přestává být ostražitý, necítí se ničím a nikým ohrožený. Účinek takzvaného halo efektu vydrží poměrně dlouho. A přesně toho prodejce využívá. Pokud já si někoho ve své mysli zapíšu jako člověka, který je milý, sympatický, inteligentní, tak toto moje přesvědčení o něm v mém úsudku velmi dlouho dominuje. Přestože ten člověk začne být třeba hrubý a začne nás ponižovat, tak já si stále myslím, že to je ten milý, sympatický člověk. Z běžného světa toto všichni známe asi jako pořekadlo, šaty dělají člověka. Kdo z vás by chtěl šetřit pozor na to, co řeknu? Tisícovku měsíčně na energii. Každý. Slyším každý. Jenže on je rozdíl chtít nebo mít. Pokud člověk nepochopí, že jeho nádobí neumí to, co teďka ukážeme s tímto novým dnem, s tou tajnou složkou, no tak ti šetřit práci prostě nemůžete. A proto člověka, který to nechtěl pochopit, je ta přednáška úplně zbytečná. V tomto případě prodejce ukazuje hrnce ne se 3 vrstvím, ale rovnou se 4 vrstvím dnem. A vlastně bylo 3 vrstvé dno, ocel, vložka, vníků, ocel. Tady mám o jednu složku navíc. Bohužel nesmím vám tady říct, čím je to je poměno navíc. Nevím, jestli paní nepracuje pro CZK.
třeba ano, neznáme se, ke konkurenci bude pomříkat tajná složka, díky které uvidíte něco, co nikdo z vás ještě nikdy ve vašem životě jste neviděli. V těchto kouzelných hrncích je možné rozmrazovat za studena. Brzy díky testu s kostkou ledu poznáte, že až do této chvíle byl váš život neúplný. Váš způsob rozmražování velice špatný. Nic vám nebudeme nalívat, ničím to nebudeme přikrývat a ničím to nebudeme nahřívat. Takhle, že to vidíte bez ničeho, neřeknu ani jedna a v momentě budeme rozmražovat. Budeme tak pracovat, jak vyhodíte máslo na vařící pánev a neřeknu ani jedna. Pět, 4, 3, 2, 1. Dámy a pánové, nahlédněte do hnil, co se děje, kolego? Půlka. Půlka. Jak jsem pustil, podívejte se, co se děje. Teďka tady násložka vycucává teplotu do hnil toho nádobí. A to je proti všem fyzikálním zákonům. Když tomu mám studený, v sekundě můžu rozmražovat. A teď řekněte, že to máte doma. Jeden kus z této sady nádobí jsme poslali do akreditované laboratoře na rozbory. Dno opravdu obsahuje ocel, hliník a ocel. Ale chybí jedna důležitá, v tomto případě asi ta úplně nejdůležitější část. Čtvrtá vrstva. Tedy tajná složka. Možná je ale ve skutečnosti tak tajná, že ji nedokázali odhalit ani laboratorní mikroskopy, které zvětšují až tisíckrát. O čtyřvrstvém dně navíc není ani zmínka v nabídce produktů na webových stránkách firmy. Jak je tedy možné, že se led rozpouští ve studeném hrnci? V tom není vůbec zakopaný pes, to je prostě jenom zase další šméčko, jo. Led se ti na rovný ploše přece rozpustí všade úplně stejně. To je jenom prostě nějaký šmejt nebo nějaký filuta spíš, jo. Na tohle jsi to přišel, no tak to použil. Tam není prostě co hledat celou. Není. Toto, když jsem prezentoval jako naši novinku v Německu u Berlína, na sálu seděl fyzik. Studoval celý život, na první to bylo. 10 000 mě nabízel, aby mu řekl, co jsme do těch dali. Když se podíváš na zpracování těch hrnců, jaká vlastně fušeřina tohle je, když se podívej, tohle, takhle vlastně jakoby slušná firma ti v životě nemůže nabídnout něco do prodeje. To prostě nejde. Tohle to jsou vlastně, to je klasika. Čínský šunt obyčejný, jo. To bylo dobré. No jsme nechali patentovat. Co to znamená? Výrazný báva. Nikdo na celé planetě bez našeho souhlasu nesmí vyrábět. Tady už nejde jenom v uvozovkách jenom o klamání spotřebitele. Já bych se to nebál vyšetřovat jako trestný čin podvodu. Ti lidé byli doslova uvedeni v omyl. To zboží jim bylo nabízeno za hříšné peníze jako nějaký zázrak. Do laboratoře jsme poslali ještě jeden kus nádobí. Jiná firma, jiná předváděcí akce. Tentokrát se jedná o hrnec, který je nabízený jako titanový. Mladá rodina si ho koupila proto, že jim bylo řečeno, že titan neníčí vitamíny a oni budou zdravě vařit pro své děti. Jenže laboratorní testy odhalily, že v nástřiku není po titanu ani stopy. Tady, jestliže ty říkáš, že tohle je titan, tak tohle nevidělo titan ani z vlaku a to nemusíš vůbec dávat na zkoušky, protože takhle by se ti nikdy neboškrábal. Já nejsem zvířej a vy mě znáte, nejsem zvířej nikoho dělat. Ale dělám. Ale nemám rád a nenávidím, když se někdo dostal za země. Ještě mi, že jsem hrozně hodný člověk, ale zdá mi hrozná, ale hrozná ne. Prodejce od začátku buduje hierarchii, ve které on sám, božský prodejce, stojí na vrcholku. Nevyhýbá se ponižování ani urážení. Každý z nás je zvyklý poslouchat autority už od dětství. Rodiče, učitele, šéfy a tím pádem bohužel i samotné prodejce manipulátory. V tuto chvíli už má prodejce dokonale připravenou půdu a může začít lovit bezbrané oběti. Na prezentacích velmi často uslyšíte, že se prodejci odvolávají na ještě vyšší autority. Na známé televizní osobnosti, na šéfy.
Sice si to vůbec neuvědomíte, ale díky tomu vaše důvěra ve firmu stoupá. A přesně tím vám dávají prodejci najevo, že firma, která vás právě hostí, je známá a silná. Proto automaticky získáte pocit, že se stáváte součástí něčeho výjimečného. Prestiž se týká i vás. Jste součástí jejího lesku. Máme na starosti chod fabriky Prima a spolupracujeme s italskou firmou Fabory. Ráno zavolal mi pan majitel, že tady máme dneska udělat speciální věc. Vybrat jednoho jediného člověka a tomu dát speciální bonus navíc a ještě mu dát hodnotný dárek na Vánoce v hodnotě 10 000 korun úplně zadarmo. Víte, jak když jsem viděl materiály tady k tomu filmu, tak jsem si uvědomil až pod kůži tu nutnost společnost regulovat zákony. Je až neuvěřitelné, kam až někteří lidé ve svých špatnostech dokáží dojít. A právě proto musíme jejich chování regulovat. Pokud bychom je nechali v uvozovkách rozjet, tak by se to mohlo stát společenskou normou a to by byla katastrofa. Dana nás vyzvala k účasti na další akci. Slíbila, že nic nebude kupovat. Naším cílem má být tentokrát Náchodský zámek, jenže autobus nás přiváží do Staré Orlovny v malé obci Provodov Šonov. Chvíli po začátku se dozvídáme, že si firma celou akci natáčí na několik kamer. A protože se bude losovat o ceny, máme si připravit občanky. Losovat se začíná před 11. hodinou. Dana, stejně jako většina lidí v sále, má štěstí. Vyhrála. Díky tomu může jít ke stolečku do rohu, setřít si los a dozví se, co vlastně získá. Dana se vrací zhruba za 20 minut, bez občanky. Díleři si ji prý ponechali proto, aby mohli připravit smlouvu pro případ, že by si Dana rozhodla výhru převzít. Prezentace pokračuje. V této chvíli o nákupu nepřemýšlí jen Dana, ale i my. V našem případě se však jedná o nákup cílený. Hele, tyhle ty hrůzy vyklaví. No to není co, hele, fajn. Můžeš to pořídit domů, já nevím, no, tak za 350 korun. Lacino, legraci, tohle se stejně, ale jakoby po krátký době zničí. Kupujeme. Tenhle keramický pekáč stojí totiž pouhé 3 000. A využíváme nabídky prodejce, že kdo nemá peníze, může se nechat odvést k bankomatu. Nejsme sami, kdo velkorysé nabídky využívá. Do náchodu kousek ne, nebo ne? Do Nového Města. Já si budu muset nafouknout tu celé komoru. Už tam mám robot nový. Ten takový pekáč, ten grill tam máme, to má všechno v komoře, to má všechno v komoře. Klidně mě zastavte, než to paní to, já si někam doběhnu. Počkejte tady teda, jo? Jo, vy jdete na jí poštu, dobře. Takže z trzenku. Napeš mi to a dáme paní.
Je tohle náhoda, nebo jsou některé firmy postižené hromadnou sklerózou? Nejsme totiž sami, kdo si o doklad musel říct. Při každé reklamaci je nutné předložit řádně vyplněný záruční list, kupní smlouvu a doklad o zaplacení. A oni vám ten doklad nedali. No a já jsem si tam byl pro něj, páč ho nedali předtím. Ani razítko jsem nedal, jenom mě hodil tohle papír. A dal mě kávůzka taky si tam šla. Tak mě to napsal. Jak už víte, Dana vyhrála. Ale aby výhru dostala, musí zaplatit 35 tisíc. V 11 dopoledne odevzdala občanku, aby díleři mohli připravit smlouvu pro případ, že Dana výhru chtít bude a aby se potom nezdržovali. Jenže ani po několika hodinách jí občanský průkaz nevrátili. Cože, vy nemáte občanku? No nemám. Oni si ji tam nechali. No. Jak už dlouho tu občanku tam mají? No od té doby, co jsem se nám ukázala pobyla. Dvě hodiny, tři. No, dvě hodiny. Prezentace pokračuje. Před jejím koncem odvádí prodejce Danu ze sálu. Hledáme ji. Nacházíme ji v malé místnosti za barem, která evidentně slouží jako sklad nápojů. Hledám svůj doprovod, že jsem se ztratila. Jak to dopadlo, je bohužel víc než jasné. Proč jste to kupovala? Proč jste to kupovala? Tam do nás zmínil, jestli to je protivný. Za kolik to je zboží? Máte smlouvu? Dali mi to na 800. A je tam na té smlouvě napsáno 800? No právě jsem neměla brýle, mám je v tašce. Já se na to pojádám, když tak. Občanka. 35 tisíc. Tam musíte někde těch 800 metrů. Zpátka 835. Já jsem když chtěla říct, že jako mám doma tohle a tohle, kurvo drž tě chobu, asi pětkrát to opakoval. A to by se jmenoval Pavel. Bylo 7. září. A jmenoval se Pavel. A kluci tam byli ještě Dávid, Tomáš a Tomáš 2. A jaká to byla firma? Agentura Pohoda. No a ještě bez jídla. Nože jako když jsem nevzala, tak bez jídla. A druhý byl sám tál a už poslal ven. A byli jsme 7. 7 vás bylo bez oběda. Jo. Mně celou cestou bylo blbě. Jako, že jak mám cukra bez oběda a takhle prostě mě ještě nikdy nenadával. Jako kdyby nadával svý mámě. Odpírání jídla seniorům, kteří mohou trpět mnoha nemocemi, často cukrovkou, tak to může mít za následek vážné ohrožení zdraví. A už se dostáváme znovu do trestní oblasti. Například trestný čin ublížení na zdraví. Ale bývají horší. Jo, no, to jo. Bývají horší. Když se nám neříká, jsme vyžírkové, zloději, bezdomovci, a já myslím, že jsme rozkradli žličky, půl litry, já myslím, že jsme možný. Na 20.
jsi akorát člověk, který akorát teďkom potřebuje něco říct. Ale to bych z vás čekalo, že se tam lidi, že takhle členům důchodci, no, víte, my se smáli, ty volky, my se smáli, že to tady stojí, že nechápali mě. I ti lidi mlčili, se nechali, proč se tady stojí, a když jim to vysvětlí a ukázali, na vás volky, ti prodejci zcela záměrně využívají i úplně nová slova. Vytváří takové novotvary, například skládání dvou slov dohromady a podobně. A dělají to z toho důvodu, aby toho seniora zmátli. A sice tím způsobem, že pokud si senior myslí, že už nedokáže ani sledovat například vývoj řeči a tak dál, tak tím spíše uvěří prodejci, který mu ukazuje novinky na trhu, moderní věci, tak uvěří, že to, co říká, je pravda. Všechno toto působí na smyslové orgány těch seniorů, kteří vlastně pod palbou tady těchto věmů jsou už značně dezorientovaní, jsou unavení a snáz pak podléhají veškerým manipulacím toho prodejce. Ne, já to nechci, já se musím poradit nejdřív s manželem. Jenomže ona mě začala přesvědčovat, že pro zdraví si jako mám rozhodovat sama. A pak mě pořád říkala, na konci už to jako měla vyplněný, dejte mě občanku. Dejte mě občanku, a to mě opakovala několikrát, než já jsem tu občanku dala. Řekla mě, tadyhle to podepište, no. A já to podepsala. Ale tlačila na mě s tím, abych jí dala občanku. Tu jsem ji nechtěla dát a neměla jsem. Byla teda zlá. Zlá přímo. Protože zvýšila hlas, když se mi řekla, že teda jsem kupní smlouvu zrušila a to, že by mělo stačit, a ona mě začala vyhrožovat. Že to půjde k soudu a že přijde exekutor. Rozešli jsme se ve zlým. Mě položila telefon. Je vůbec možné při takhle propracované manipulaci a silném nátlaku odolat a nic nekoupit? Je, ale těžko. Je to obrovský problém pro člověka, který má problém s tím říkat ne. Nátlak na vydání občanky je obrovský. Tohle je náš figurant senior. Má u sebe záznamové zařízení a vyráží na výlet příznačně nazvaný grilování. Autobus ho nabírá už 10 minut před 6 raní. Další hodinu autobus objíždí vesnice v okolí Jilemnice a nakládá další důchodce. Nikdo neví, kam pak zamíří. Po dalších 2 hodinách sledování zjišťujeme, že cílem cesty je vesnice Konětopy u Mělníka. Během 7-hodinové prezentace se i náš figurant ocitl v rohu sálu u stolečku, kde z něj prodejci tahali osobní doklady pod záminkou předání výhry. Tedy jedinečné slevy na zboží. Tak pane, máte u sebe nějaký doklad? Co myslíte? Na co se chcete zeptat?
až do chlapu. Do chlapu, do chlapu. To je prostě ten zádrhel. Já už u vás jednu smlouvu mám zbudu. No ale to není přece problém. Tak problém by byl platit víc zpátek na jednu. Prodejci používají metodu cukru a biče. Chválí, nadávají a tenhle nátlak ještě zesilují tím, že využívají velmi jednoduchou techniku, která spočívá v získávání ano. Nutí kývat, souhlasit. Líbí se vám výrobek? Ano. Hodil by se vám? Ano. Souhlasíte? Tím složitější pro vás potom je nákup odmítnout. Mozek je přesycený a dojde k tomu, že vlastně přepne na neutrál. Racionální uvažování vzalo za své. Když pak prodejce osloví kohokoliv, kdo se v tomto stavu nachází, dotyčný kývne na položenou otázku bezmyšlenkovitě, aniž by věděl, s čím souhlasí. Jenže v tu chvíli začne působit fenomén veřejného závazku. Když jsi říkala, že už nikam nepojedeš. Kámoška! Míro! No tady! Ale nechtěla bys jít s náma do té čokoládovny? Tekilo čokoláda. Dostaneš jako dár. A jenom za 39 korun. Hele, tak pojeď! Počkej, ale kdy to je? Právě teď nevím, 16. 30. A já pojď. 16. Pojeď! Využívání strachu během těch předváděcích akcí je takovou velmi neetickou technikou. A sice z toho důvodu, že pokud se senior cítí nějak smutný, nějak deprivovaný, v nějaké bezvýchodné situaci, tak tím snáze podlehne člověku, který mu východisko z této situace nějak umožní nebo nějak nabídne. Jde ale na prach, jak se nebude psaný. Všude máte prach, to je prostředí. Propadání utřete prach za chvíličku je znovu. Ptáte se, kde sebe. Vy nemáte šanci. Valíte mikroprachy z koberců, z madraček, ze sedete. Takže při obracech je 100%, záruka na tento instalač 5 let. Pokud mi někdo nabídne východisko z této situace, tak já mu obvykle podlehnu. A v našem případě je bohužel východiskem z této nepříjemné situace právě zakoupení produktu. Takže je to moje neštěstí. Já jsem tak rozlobený, že bych nejradši vám prostě nedal, to se na mě nezlobí. Tak to určitě. Máte prosím nějaké nůžky na tohle? Protože takové jednání to se mě vůbec nelíbí. Zkušenost Boženy skončila nákupem biolampy za 15 000. Vrátit zboží se jí nepodařilo. A co víc? Záruku na lampu prý bude mít jen v případě, že krabici s přístrojem prodejkyně otevřou přímo u ní doma. Při jejich návštěvě tedy nechyběla ani naše skrytá kamera. Můžete mě vysvětlit, k čemu to je tohle? Tohle je lékařský
lékařský přístroj, ano. Lékařský? Ano, lékařský. My jsme zatím zdraví, ale z vás máme nervy. No, jak si nasvítíte na nervy rozdělí, co se léčí psychika. Už jsme zmínili, že jedním z prvků manipulace jsou i fiktivní výhry. Na předváděcích akcích hrají velmi často hlavní roli. Podíváme se na ně zblízka. Aby vše fungovalo, jak má, je důležité zboží nejdřív vychválit a pak vám ho odepřít. Já mám tady dneska 10 000 euro, 250 000 korun, 250 000 plus minus, 250 000 je hodně, hodně, hodně peněz. Jsou to reklamní peníze, dotace do zdraví, které jsou dneska tady připraveny pro některý z vás. Já za chvilku vezmu 10 losů. Vylosuju jedno jediné číslo, 0 až 9, a jestli ho nebudete mít, máte smůlu. Nemáte nic. Nic po mně nechtějte, nic ode mě nedostanete, žádná výhra se vás netýká. Je přirozené, že člověk chce to, co mít nemůže. Sice si zboží v žádném případě koupit nemůžete, ale můžete ho vyhrát. Ale jen ti, kdo budou mít štěstí. Štěstí je samozřejmě fingované a vypadá to, že výherci jsou doslova vyráběni. A to tak, aby pocit radosti z výhry zažilo třeba 80% lidí v sále. Soutěže mají různé formy. Losují se čísla, stírají se losy, hledají se barevné lístečky nalepené na židlích. Pocit z výhry je krásný. Vyhrát můžete třeba 10, 20, ale i 30 tisíc korun. Jenže když vyhrajete, dozvíte se, že peníze nedostanete. Dostanete ale slevu na koupi zboží. Jen teď, mimořádně, jen díky tomu, že jste na prezentační, nikoli prodejní akci. Já se jenom zeptat, jestli vám něco prodávají nebo ne, ten celý. Vůbec nic neprodávám. Jestli něco kupujete nebo ne? No kupuji. Já to vyříká, že jo? Já to vyzískávám, jak říkám. A kolik peněz jim teda dáte? A já jí dám 10 000 za pouta. 10 000, takže nic nekupuje. 10 000 nic nekupuje. 10 000 pro vás, nejsou peníze, nic nekupuje. Pojďte se, paní, za mnou. Já to věnuju nejstarý. Takže nic nekupuje, 10 000 nic nekupuje. Pojďte se, paní. Vy říkáte, že se tady prodávat nebude, že ty budou rozdávat dárky. A teď jste paní, tady chcete 10 000. Mě to prostě zajímá. Tak to tam. 10 000 tam dám za ten pouta. Takže za tu výhru zaplatím. Hmm. Okno nebo na svatbu, na pohřeb. To jsou peníze dotace do zdraví. Řekněte mi jednu věc. Je tohle to do zdraví? Slosování, tak jak jsem ho viděl ve filmu, by se podle mého právního názoru mělo řídit loterijním zákonem. Jinými slovy, měly by být splněny podmínky zákona. Především je to povolení a účast zástupce dozoru. Pokud by tyto podmínky splněny nebyly, vystavovali by se organizátoři sankcím, což jsou v tomto případě pokuty. A ty by za určitých podmínek mohly znamenat pokuty až v řádu milionu korun. Já nevím, je nějaká šance tohle přemíst a vůbec na co to třeba přes internet, nebo jak to uplatnit? Jako... Uplatíme tam 30 000 korun, ale přes internet si to můžete pustit. Asi tak celý, co vám tomu řekne. Maximálně co, tak Dneska, že byste nám věřili, jak to je. A s tím zimním já budeme důvěřovat,
to doplatíte pak doma. Kolik máme času na rozmyšlenou? V této chvíli už je člověk natolik zmatený, že nerozumí vůbec ničemu. Tuhle informace ale rozluštit dokáže. Dostal přece jedinečnou nabídku a tu si nemůže nechat utéct mezi prsty. Prodejce mu přece dovolil, aby si zakoupil zprvu neprodejný produkt a to ještě navíc za zvýhodněnou jedinečnou cenu. Pokud klient váhá, prodejce ho ubezpečuje o tom, že ho do nákupu vůbec netlačí a jen neustále dokola opakuje výhody nabízených produktů. Na to vlastně dotace z fondu Evropského prostředí? 5000 korun nám dal dotace. Kolik na to dál? Jestli si to mohli pořídit? Nebyste nemuseli... Na to vlastně Evropský dotace? No, protože to je elektrická mašinka. Aha. Takže to je chemii. Měsíc poté, co Dana koupila za 35 tisíc sadu titanového nádobí, vyjela s Jardou na další akci. Za pardubickým perníkem. Tentokrát nekoupila nic, ale Jardu čekal jeho nejhorší zážitek a my jsme do událostí poprvé zasáhli. On se vás vytáhl na chodbu, že jo? No, no. Křičel na vás? Tam na tebe křel, no. Až ven, to byl až tam vevnitř. Já říkám, nežete na mě, já jsem z tichý rodiny, že jo? On pak jako to pak se sklidnil, jo? Vy jste se ho bál? Nebál. Jardo. No. Dá se, že trošku jo, no. Silva. Dá se, že jsem se trošku bál, no. Na mě stánu, tak ho tam rozkopu, že nebe vědět, čí je. Já si nechci dělat zlý oči. Jako, ale to nejsou zlý oči. Ty si hájíš svoje. No, papa říká, víte co? Kupte si mast koňskou za 250 a svažeme to. Koupil jste si tu mast? Koupil. No. A já jsem jenom zapas u názor, že si mi něco nevím. Můžete říkat si názor, ale chtěl. Jsme zase na dobu, že jsme si to, pane, tak se doma dále. Tak mám strach. Z čeho mám strach? To budete se do mě křičíte. Kdo je vysokováte, ale? Kdo je vysokováte? Vysokováte? Tak máte peníze zpátky a můjte se na sedem. Tak to si tady chováte v tom důvodu, co mě to běžně? To se tady chováte ke mně? Ty lidi se ničeho váží, ale se nevážte vůbec ničeho. Vy jste vůbec ještě prdlačku zažila, slečna. A vy? Vy nemáte ho. Co? Co jim budete říkat? Co byste dokázala v životě? A vy? Co jsi dokázala? Ručičko. Proč mě tykáte? A co bych si tím tykal? Vrtě 20 let, tykáte mám, tykáte mě tykat nebo co? Co si to dovolíte? Co jsi si nedělal? Co jsi šokovaná? Jde v Česku na stranu. Já už nepojedu, ne. Taky ne, kaškro ani. Bude teplo, takže... No. Ježišmarja. Jo. Bude teplo, takže už tady přestanu. Já nevím, přes tu zimu, no, tak bych krátil to. Dlouho chvíli, nelika zase bude práce doma, takže jako bude to fajn, bude teplo. No, já budu jezdit na kole. No. Už nepojedu, ne.
Mám tam dárky dneska pro vás nebo vaši rodinu za 35 tisíc korun. A to myslím vážně. Uděláte za to pro mě takovouhle maličkost? Takovouhle malou věc? Uděláte pro mě maličkost? Ruku na to. Dáme si spolu paňáka všichni jednoho. Dáme si paňáka. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct. Páta je na mě, co to nevadí. Nastaví na p***a. Na zdraví a dobré. To, co teď uvidíte, není pro slabé povahy. Takhle se prodejci na jedné z akcí chovali k mentálně postiženým ženám. Bavili se tím, že vše natáčeli a pak pověsili na sociální síť. Říkal, pojďte ven před sál. Tak jsme šli před sál a tam na mě napřed hrozil pěstí, že dostanu pěstí do obličeje. A jak jsem řekl, že půjdu do sálu, napřáhl ruce a strčil do mě. A já, jak chodím o dvou francouzských berlích, tak jsem pochopitelně neudržel stabilitu. Upadl jsem na zeď, na odpadkový koš a na zem zádama. 64letého invalidního důchodce Josefa napadla předváděcí akci v Plzni mladý prodejce. Důvod? Josef a jeho manželka vyhráli a za vysavač a nádobí měli místo 120 tisíc zaplatit jen 25. Nechali se přemluvit, ale v zápětí si nákup rozmysleli. A jak to dopadlo, už víte. Josef má trvalé následky a útočník dostal jen podmínku, i přesto, že už předtím stál před soudem za napadení policisty. Dobrý den, prosím vás, jsem v Jelemnici, je to společenský dům Jelm a pán tady má asi infarkt. My jsme tady na předváděcí akci, já jsem účastník České obchodní inspekce. Takže společenský dům Jelm, ano, a kde vás tam najdem? Kde vás Jelemnice. Já vím, ale kde je v tom domě? Nějaká recepce? Nebo... Je to restaurace, je to hned dole na recepci. Dobře, pán se jmenuje, jak víme to? Nevím, pán se tady jak nevím, starý, jaké jsem starý, jaké jsem starý? 60 let. Položte ho na záda, zaklon tomu hlavu. Tady nás napadá. Haló, slyšíme se? Ano, ale tady nás napadají teďkon. Kdo nás napadá? Tady jsou... Nechte mě tajt! Prosím tě, pošli tam policii do té Jelenice. Mladá paní, posílám tam i policii, ten pán se poslouchejte mě. Ta policie tady byla a odjeli, tak až kam se dostej. Mě, teď se musíme věnovat tomu pánovi, jo? No oni k němu nepustěj. Oni vás k němu nepustěj. Ne, to je ochranka. Já jsem normálně utekla. Prosím vás, jaká ochranka tam? No tady jsou ty, co dělají tu předváděcí akci. Tady je 6 chlapů, co tady nutí těm lidem to zboží. Aha, jo. Dobrý, mladá paní, jedeme hned, jo? Jedeme, já vám za chvíličku zavolám. Kdy
když jsem viděl záběry z předváděcích akcí, tak jsem jako právník byl naprosto šokovaný. Ten nátlak spočíval v obrovském ponižování, hrubostech, zastrašování. A já se jako právník ptám, jsou vůbec smlouvy uzavřené pod takovým nátlakem platné? A hned si odpovím, nejsou. Kdo vlastně jsou lidé, kteří se tímto způsobem živí? Je chyba na straně firem, prodejců nebo celého systému? Kdo je v téhle hře vlastně oběť? Edita, Ondřej a Martin. Všichni tři byli součástí téhle mašinérie. Edita jako prodejce, Ondřej jako delegát a Martin jako řidič. Jsem byla pozvaná na pohovor. Na pohovoru mi bylo řečeno, co budu dělat. A s tím, že jsem měla podepsat smlouvu, abych mohla jít na školení, které v ten den probíhalo. A smlouvu jsem neměla šanci si přečíst, protože školení začínalo za 5 minut a bylo mi řečeno, že nemůžu si vzít smlouvu domů a že školení začíná za 5 minut a pokud nepodepíši, nebudu moct jít na školení. Nenutil jsem nikoho nic kupovat, nicméně věděl jsem prostě, pro koho dělám, ale tím, že v té době jsem třeba práci neměl, tak jsem prostě tu práci tenkrát vzal. Bylo mi prostě jasné, o co tam jde, nějaké výčitky tam byly, bavil jsem se o tom s kolegy, kteří to jezdili taky, kolegové, to byly většinou starší řidiči, pánové před důchodem nebo už důchodu, ti to brali stylem, já jsem tady placen za to, že jsem ty lidi dovezu, víc mě nezajímá, ty lidi jsou dospělí, mají občanku, mohl by mít rozum, pokud nemají jejich problém. Dalo by se říct, že jsme byli nuceni lhát, protože ono sice se řeklo, že se nemá říkat, že to je prezentace, mělo se pouze zdůraznit, že jde o vyzvednutí výhry. Ty kluci si tam vydělávají úplně, ty prodejci, úplně jiný peníze. Já nevím, jestli nad tím přemýšlej, co dělají nebo nepřemýšlej. Těžko říct, jako ve chvíli, kdy asi zjistějí, o jakých penězích to je, tak prostě asi morální důvody jdou stranou. Firem, které tímto způsobem u nás podnikají, je podle České obchodní inspekce asi 500. Spolupracovníci takovýchto společností si pak často zakládají své firmy, fungující na stejném principu. Často mají fiktivní sídla, nebo si sály hospod registrují jako své provozovny. Adresy a osobní data seniorů tak putují od jednoho prodejce k druhému. Česká obchodní inspekce našla pochybení a porušení zákona při 70% kontrolovaných předváděcích akcí. Brali mi za svého člověka, to znamená, nebrali si před mnou servítky, mluvili na rovinu, mluvili otevřeně, žádné předstírání, žádné předvádění. Brali to v duchu, jako to jsou ti, které teď musíme oškubat, ze kterých musíme vyrazit peníze. Paní z nějaké vesničky od Holic si cestou rozmyslela, že vlastně ten nákup nechce, tak mi poprosila, jestli bych to nemohl vrátit zpátky. No, bylo mi jasné, že to asi nedopadne, ale slíbit se mi to mohl, říkal jsem si, kdyby něco, zítra jdu kolem Holic znova, tak ty věci vrátím. No, dojel jsem další na předváděčku, jen tak cvičně jsem se zeptal, reakce prodejce, no co si ta kráva myslí, podepsala, bude platit, co s těma věcmi uděláš, to je tvoje věc, nech si je vyhotit, to už nás nezajímá. Já nemůžu vytáhnout tu kávu, protože když ji vytáhnu, tak ví, to pokamžit uděláte jednu věc, porvete se. Jedna věc je morální záležitosti, druhá věc jsou peníze. V tuto chvíli mám normální zaměstnání s poměrně slušným platem. Mám možnost jezdit za poměrně slušné peníze i u normálních seriózních firm, kde fungují nějaké pravidla, předpisy a tak. Takže nemám důvod toto vyhledávat. Pokud bych v nějaké hmotné nouzi nebo měl nějaký problém, zkusil bych to znova. Když už nic jiného, je to takový zajímavý zážitek, zajímavá zkušenost. Já si myslím, že ten důchodce tady, ta oběť je, pravděpodobně bude nést nějakou spoluvinu na to, že se tam třeba jenom vypraví, ale rozhodně ne na tom samotném prodeji. Je to velký divadlo, který prostě vůči těm starým lidem, kteří tady si ještě prožili éru, kterou dneska mladí lidi nepamatují, komunismus a tak dále, takže by prostě ve stáří museli něco takovýhleho absolvovat. Přijde mi to prostě smutný minimálně pod jejich úroveň. Kde tam máte číslo trojku? Trojku!
Zveřejnění informací o přípravě tohoto dokumentu vyvolalo obrovský ohlas médií i veřejnosti. Otevřené články i rozhovory s tvůrci trhaly rekordy ve čtenosti a návštěvnosti. A každá další zmínka o dokumentu způsobovala jediné. Ozývali se další a další lidé, kteří se cítí být podvedeni a nevědí, co dělat. Podpůrné e-maily posílali advokáti, policisté i zaměstnanci státních inspekcí. O dokument projevili zájem seniorské kluby, spolky a nadace. Bíjí na poplach. Situace je už podle nich zoufalá a alarmující. A neměli bychom před ní zavírat oči. Od roku 2000 se počet exekucí na důchod zčtyřnásobil. Jen za první polovinu roku 2012 bylo dokonce o 4000 seniorských exekucí víc než za celý předcházející rok. To, jak moc tohle téma v českém národu rezonuje, bohužel stále úplně nevidí ti, kteří by to vidět měli. Česká republika má svou speciální radu pro seniory a stárnutí populace. Ta má 28 členů. Tahle rada se schází dvakrát ročně a ve svých stanovách tvrdí, že iniciuje a navrhuje koncepční a legislativní řešení významných otázek života seniorů a stárnutí populace. Tématem předváděcích akcí se od doby svého vzniku, tedy od roku 2006, bohužel nezabývala ani jednou. Zbývá odpověď na otázku. Proč seniori stále znovu a znovu na tyto akce jezdí? My se domníváme, že seniori jsou na těchto předváděcích akcích závislí. A domníváme se tak z toho důvodu, že na tyto akce jezdí opakovaně. Je to velmi podobné jako u člověka, který je závislý na čemkoliv jiném. To znamená u člověka, který je závislý na alkoholu, drogách nebo na hracích automatech. Osobní odpovědnost při uzavírání smluv naši seniori neunesou. Proto je potřeba přijmout takovou právní normu, která je bude chránit. A tu do této doby v našem právním řádu nemáme. Je nejvyšší čas na to si odpočinout. Ideálně na zámku. Zámek Klecany leží jen pár kilometrů severně od Prahy. Vznik původní tvrze se datuje k roku 1380. Vlastnili ho postupně rody například Lobkoviců, Galasů, Klamgalasů. Za druhé světové války byl zámek ve vlastnictví Hitlerjugend. Nemovitost pak i dál měnila majitele a opravy se dočkala až v roce 2003. Soukromý vlastník německého původu udělal z ruiny skvost. Bohužel zámek je veřejnosti nepřístupný. Slouží pro bydlení a také jako sídlo firmy. Firmy, která v personálním i majetkovém propojení se svými dceřinými společnostmi pořádá nejvíce prodejních akcí se zaměřením na seniory. Nápis ve štítu zámku Magno Millennio Invenio Viam znamená v překladu Nacházím cestu do velkého tisíciletí. Thank you.
zavolím, že jsem řekla, že mám doma, tak a víc nejedu. Tohle je za dobrotu, víte? No počkej. Dáme si na chvíli spolu zmrzku, popovídáme si, jo? Máte ráda zmrzku? To by mě může, ale jsem ještě takhle. Já jsem jela jenom na to, podívat se na zápěr, které jsem byl, hodně povídá, no tak to můžu zůstat doma. Já se jmenuji Silva, jak se jmenujete? Já se s ním? Marie. Maruško, až přijedeme na zámek, tak já vám povím nějaký tajemství. Jo. A to vám určitě udělá radost, jo? Já jsem tady s váma v zájezdě a já vám povím, proč tady jsem, jo? Dobře. Neplačte, oni jsou opravdu zlí, ale já vám potom povím tajemství. Dobře. Jo.